Dámy a pánové, vítám vás v Muzeu východních Čech v Hradci Králové, v celokrajském muzeu pro Královéhradecký kraj. Vítám vás zároveň v naší nové stálé expozici dějin města Hradce Králové s názvem Cesty města. Expozice vznikla po 4 letech práce ve spolupráci se statutárním městem Hradec Králové, kterému chci za to velmi poděkovat. Věřím, že se vám bude expozice líbit. Pojďte dál. Je zde znázorněná historie našeho města, jeho vývoj prakticky od paleolitu až do období, kdy město začalo být nazýváno Salonem republiky. Je to několik tisíc let, které se podařilo vtěsnat do 4 sálů výstavy. Já jsem viděl architektonický návrh této expozice a již v roce asi 2018 jsem jim byl nadšen. Ale musím říct si, když jsem je viděl ve skutečnosti, tak předčilo mé očekávání. Tak když jsem byl primátorem našeho krásného města, tak přišla právě ta myšlenka, že by ta expozice, která je v muzeu, takový stálý model města, že to je hodně zastaralé, není to ono. A teď jsem tady a musím říct, že to vypadá daleko líp, než jsme si vůbec dovedli představit. Pro mě je důležité, že si to spojuji nejenom s tou historií města jako takovou. Samozřejmě, bez ní by to nešlo. Ale když si to spojuju i s tím, co jsem zažil a koho jsem znal, to je pro mě ta nadstavba této překrásné výstavy. Již velkou výzvou pro nás byla vlastní rekonstrukce, ale myslím si, že i toto se nám povedlo a ukázali jsme, že i toto umíme. Dovolte mi tedy, abych touto cestou popřál nejen expozici, ale celé budově Muzea Hradec Králové mnoho a mnoho spokojených návštěvníků do dalších let. Část expozice popisuje vývoj města od pravěku až do 16. století. Návštěvníci se mohou podívat na vybavení středověké domácnosti, doklady obchodů, řemesel, dále je zde prezentováno cihlářství i doklady soudobé gotické architektury. Mezi zajímavé předměty patří i zvonová stolice, se zvonem, který pochází ze 16. století. Následující část expozice, nazvaná Cesta k pevnosti, nás uvádí do zajímavé kapitoly historie města Hradce Králové, kdy se někdejší svobodné město proměnilo ve vojenskou pevnost. Koncepce této části spočívá v přiblížení každodenního života Hradečanů v éře pevnosti, tedy především v 19. století, a chceme ukázat, jak se tyto dvě skupiny, tedy civilní obyvatelé pevnosti a jejich vojenská posádka, potkávali ve svém každodenním životě. Jsme se právě přesunuli do poslední části expozice Cesty města, která je nazvaná k Salonu republiky. Uvidíte ji ve dvou sálech. První sál, ten ukazuje přerod pevnostního města v moderní metropoli českého severovýchodu. My stojíme v sále druhém, který představuje zážitek, všechno tak, jak to vypadalo za první republiky, obchody, město, ulice, město Hradec Králové se vším všudy. Určitě stojí za to poděkovat celému týmu muzea, který se podílel na této expozici.